dívky pod jevištěm, kteří po koncertě přijdou a nahrnou se kolem jeviště a chtějí přidat a přináší květiny, tak jsem je v jednom snu viděl jako takové nadčasové lesní víly. Někdy mívám sny, když se nedaří, jsem unavený, mám takové psychické stresy, mám sny, kdy přijdu na jeviště a teď vůbec nevím, co, kde jsem, v jaké řeči zpívám, před kým to je a nepoznám předehru, co moji muzikanti začali hrát. Pochopil jsem, že jsem se stal institucí, která zná přesně svá práva, své povinnosti a nesmí uhnout. Je to špatný jako vždycky na jaře, když jaro pučí, někdo se raduje, leze na něj jaro a já mám problémy s alergií. Jsou to hlavně problémy s namáhaným místem, namáhaný orgán, to znamená věčné suché katary, takzvaný Sika syndrom, neboli locus minoris resistentiae. A z toho vznikají ty věčné laryngotracheitis, které ovšem zaplať pámu, dokud není noduli cantatorum, tak se to vždycky nějakým způsobem rozespívá. Ale je to věc těžké koncentrace. V takových 60-70% svých všech produkcí jsem indisponován. Všecko musí být v těch mantinelech. Když mám koncert, musím vystoupit přesně v daný čas a být fit, ať je mě jakkoliv. Malování můžu nechat průchod své fantazie, můžu cítit, že dneska nemám ten den na to, tak to nechám, zabalím to, řeknu, dneska nebudu malovat. Prostě nemám žádnou invenci. Nebude přestávka. Kde? Jedeme pořád. Ano, permanentně. Nebude přestávka. Ale já nemůžu říct na koncertě lidem, víte co, neberte to vážně, to nějak se mi to nepovedlo teď. To prostě musí být a to já potřebuji dostat do rovnováhy. Finché il ciel vi la una stella e la luna splenderà il più bel con la più bella tutta notte danzerà mamma mia già la luna è mezzo mare mamma mia mamma mia. Od momentu, kdy zavřu dveře u domu a vycházím na veřejnost, tak je mně jasný, že nepatřím sobě, nejsem to já, patřím těm, kteří si mě zvolili, kteří mě chtějí mít tak, jak jsem se jim představil a s čím jsem u nich měl úspěch. A není to přetvářka? Není, to je jenom jedna část mě. Není to lež, je to jenom jedna z těch mých tváří. Thank you.
musí být ne drzost, ale právě ten exhibicionismus, to znamená chtít vystoupit. Já musím se ukázat. Nerozhodl jsem se, prostě jsem takový, předávat jen ty zprávy dobré. Ono to má souvislost právě s tou image. Já ke svojí práci a ke svojí koncentraci na má vystoupení, která působí vlastně pozitivní aurou na lidi, já potřebuju kolem sebe mír, klid, jenom dobré zprávy a snažím se od sebe vlastně obrnit se před všemi vlivy něčeho negativního, nějakých zpráv, které mě znervozňují, které mě zneklidňují, které ve mně bouří něco negativního, pak já nemůžu vystoupit. Čili já nikdy nemůžu být v této profesi bojovníkem za něco a být vlastně oponentem, který se staví vlastně do rizika, že taky bude muset počítat s tím, že vlastně přestane pracovat a tím pádem neexistuje. Tyto všechny portréty, to je jenom část toho, co mám v jedné velké místnosti, protože si je velmi pečlivě schovávám a zajímá mě to, protože to je pohled na mě jinýma očima. Tím poznám já sebe taky tak trošku. Je to nekompromisní pohled, jsou to všechno portréty vytvořené mými fanoušky. Tady v téhle mojí šatně je asi 200 různých garderob, jak na jeviště, tak na takové civilní vystoupení. Já se nemůžu v žádném vystoupení opakovat ve stejných šatech. Tomu všem musí být láska k té práci, to znamená dát pro to všechno, investovat to, aby byl úspěch. A když je úspěch, můžu si zase dovolit se vybavit. A to je takový kruh. Vždycky jsem byl fanda do dobrých auťáků. Chovám se tak, zpívám tak, jednám s lidma, cítím se tak, jak se cítím ve svém autě. Nelituji jakékoliv investice do toho, abych tam, kde žiju, což je moje zázemí pro všechno, pro moje myšlení, pro moje nápady, takže to je to nejdůležitější, ten základ pro moji práci. Druhý základ pro moji práci je vlastně inspirace a k inspiraci já potřebuju být věčně zamilovaný. A věčně zamilovaný znamená neženit se. Je to dáno mým povoláním, že musím žít už s tím, že dokud budu zpívat, tak asi vždycky tyto záležitosti budou víc dobrodružné u mě, než... No to snad není možný. To se musí dlouho čekat na takovýhle... Kdykoliv jsem vycházel po koncertech tady z velkého sálu Lucerny a rozhlídl jsem se tady po pasáži, viděl jsem ty kanceláře. Ani ve snu by mě nenapadlo, že se mě splní jednou můj klukovský sen. Já jsem totiž strašně rád chodil na český filmy z 30. let, ze kterých dýchala atmosféra toho krásného světa, úspěšných, šarmantních
a vtipných podnikatelů, což naši herci uměli perfektně stělesnit s doutníkem. Sen se uskutečnil a tento rok jsme založili s mým partnerem Františkem Janečkem agenturu Goya. Doutníky zatím jsem nezačal kouřit, ale je to asi tím, že jsem hned na začátku narazil na spoustu problémů, těžkostí a tak trošku jsem se z toho sna probral a zjistil jsem, že je lepší trošku přibrzdit a dělat jenom to, co určitě vím, že zvládnu. Jak? Kam voláš? No nikam, ale... Je, ty děláš, že voláš? Já dělám, že volám, no ten no, je to je taková všechno hra na platební schopnost. Už jsem vyzkoušel všechno, maluju, zpívám 30 let, napsal jsem knížku, ale jedno bych chtěl mít charakterní roli. Písnička je sice krásná, když se stane hitem, ale je to omezený, je to prostě chvilkový. Ale film, jsou filmy, které se pustí po 40-50 letech a divák je unesen. A tuhle tu věčnost, tu nadčasovost, tam mě láká zatím. Že jsem sám o tom všem, co to víš, klidně dál tu spíš. A jen vás je dlouhá. Já jsem se taky mnohokrát poučoval od politiků, proč někteří působí na masy lidí a umějí jim vysvětlit a až hypnoticky zapůsobit na ně. Vždycky to byli ti, kteří nejenom uměli tu retoriku, to znamená, neznali jen dobrá slova, ale znali dobře melodii. Já jsem hrozně rád, že jsem takový polo samouk. Něco jsem se naučil od malířů a něco jsem se ve zpěvu naučil na konzervatoři. A jsem rád, že jsem se nenaučil to tak, abych přísně dodržoval poučky a rady školy, protože to omezuje. To omezuje osobnost. Tak se to zase nějak rozespívalo, takže ke konci už to bylo dobrý, ale nejhorší je, že potom, když jsem opravdu nemocnej, tak mi to nikdo nevěří. A čím víc se pouštím do takové mystiky obrazu, tak tím víc se snažím nechat na sebe něco působit, co si teprve vysvětlím až potom, když to domaluju. Já jsem přesvědčený, že tu ruku někdo vede. A že teprve, když to dokončím, vidím, co jsem vlastně udělal a přemýšlím o těch postavách. Ten, kdo jde na jeviště, když ho tam nepustí, tak vlastně neexistuje. Tak ho zrušej. Není. Jak nespívám, nejsem. Úspěch je pro mě symbol přežití a potřebuju ho, neumím si představit život bez něj.